vás opět zase rád vidím u dalšího streamu, přátelé. A dnes bych ještě takhle aspoň do začátku, než na to zapomenu, bych chtěl zmínit jednu věc, kterou jsem nezmínil minulej stream z toho důvodu, že jsem ji prostě jednoduše nevěděl. Ta věc se týká toho, že pravděpodobně už si našeho Ark Survival asi už moc dlouho neužijem. Ani nevím pořádně proč, je to prostě, chtějí to snad asi zrušit nebo co. Ale budu doufat, že hra jako taková, jako je tahleta, nebude ukončena a že ukončí snad jenom něco. Pokud by to bylo tak, že by ukončili opravdu pouze něco, že by jako neukončovali celou tu hru, tak by to pro nás hráče mohlo být velké plus. Že bychom jako nemuseli extra kupovat ten remaster, který by měl běžet, pokud se nepletu, na Unreal Engine 5. Já sice mám výkonný počítač, mám v něm i novou kartu a dokonce od kamaráda Snorryho mi do něj ještě přijde nový procesor. Tak plus ještě 2 TB disk samozřejmě. Takže v tomhletom streamu bych chtěl kamarádovi Snorrymu velice poděkovat. A hlavně teda, jako jsem se trošku zapomněl, malý moment, než mi to začne trošku šrotovat v té palici, a jenom bych potřeboval si zase na to vzpomenout. Že budu doufat, že neukončej tu hru jako celkově, protože třeba já si nemyslím, že by můj počítač, ať už je takhle super výkonný, by svedl rozjet tuhletu úžasnou hru na remasterované verzi, proto budu doufat, že tu hru nezrušej. Abych pak nemusel kupovat remaster a mohl si tak pěkně ponechat tuhletu základní hru a ještě si potom v budoucnu přikoupit ostatní datadisky. Nebude to ovšem hned, to přikupování těch datadisků, šetřím na to, ale jak říkám, nebude to hned. Tak jenom abyste si nemysleli, že vás o to chci nějak ušulit, ale prostě teďka nemám našetřeno dost. No a už jsem začal rozjíždět tu Let's Play sérii z této hry. A zatím teda se jedná pouze o vydání prvního dílu, který bude potom následně doprovázet druhý, třetí a tak dále. Prostě díly a tak dále, chápete? Teďka teda jsem ještě na to nějak neměl úplně čas se do toho nějak ponořit a začít s tím renderováním tak nějak jakože narychlo prostě udělat těch dílů víc. Do toho to ještě renderuju spolu se hrou Conan Exiles, u který jsem teda z jednoho posledního streamu dokončil konečně ten tolik potřebný level 60. A takhle vlastně já budu pokračovat, dokud ježiš, pít silnou vodu, fuj. No. Takhle já prostě budu potom pokračovat, dokud prostě těch dílů nebude dost. Jo, a hlavně, tady už jsou koukám pterodaktylové, tak práda, tady si pak asi půjdu nějakýho ulovit, nebo spíš opočit. Hlavně teda musím kouknout, jestli na ně mám vůbec nějaký to sedlo. Tady karbonemise, parasaura, toho si asi taky vemu. Fiomiu ani nevím, co pořádně dělá, ten tablet jsem si ještě po té reklamaci neobjednal, takže furt ho ještě nemám, ale až ho budu mít, tak si tu aplikaci dám asi do něj, protože v telefonu tam pochopitelně studuju jiné věci. Sedlo na Ichthyosaurus se, paráda, tak to je ten, že jo, jak se to jmenuje, ježiš, delfín. Delfín prostě paryba, nebo ryba, to je fuk, savec. Pachy, co je tohle? O, tohle, to jsou tyhle ty kratáni!
Ten byl nějaký slabý. Aha, on byl jenom level 2. No, tak to ještě jde. A nebo už jsem si, kolikátku já mám vůbec ten útok na blízko. Jo, poškození na blízko jsem trošku zvýšil, no tak to jo, tak je možný, že právě proto. Tak nabereme si kůžičky z něho, protože se hodí. Zvláště proto, že já potom potřebuju udělat bundu, to, jakože, jako, ono, to, oni to tady nazývají jakože ne triko, ale je to bunda. A pak ještě tuhle část, což znamená, že já ještě musím aspoň něco zabít pro kůže. A zrovna tady je jeden. No. Co mi zabije někdo jiný, to si vezmu já. Z toho je teda těch kůží. To byla ta Filmia, ne? Já si myslím, že asi jo. No a tady asi se nějak extra zdržovat nebudu. Spíš jde o to, že nechci. Co je tohle? Jo, to je tenhle. Trilobit. Jinak pro svoje osobní hraní jsem rozjel hraní na nějakém fjordu nebo nějak takhle to jmenuju, nevím. A jedná se vlastně o mapu, která je inspirovaná severským světem. Čili by tam mělo být taky třeba Thorovo kladivo, ale to bude docela obtížný získat a hlavně popravdě ani nevím, kde ho získám. Takže to tam hraju spíš tak jako pro své potřeby. Že třeba tam to je jako, že to hraju za kamerou, tak vám to nikdy neukážu, tak se to tam tak nějak trošku prolétávám s flycheatem, abych se tam trošku jako prozkoumal. A pro streamování nebo lomeno ty videa na YouTube mám určený tenhle ten server. Ano, já vím, že vy to slovo cheaty jako strašně neradi slyšíte, ale tak prostě je to můj osobní server, tak to tam moc nehrotím. Tak tady mám teda botky, kalhoty a rukavice. Tak já vyrobím tohle a tohle. Ještě udělám šípy. Teda šípy. Musím udělat luk, protože bez toho nemůžu začít dělat ty uspávací šípy. Už jste viděli hrdinu, který by tady chtěl mermomocí bojovat s dinosaury a neměl by luk? Já teda ne. Kde já začnu? Minulý stream, který vlastně pak uvidíte jako na let's playích jako z videí přibližně kolem asi 7. dílu, pokud se nepletu. No prostě vlastně až ten poslední díl, nevím, nepočítal jsem to teď, kolik jich je, ale vychází to na plus minus 7. 8. díl, možná při nejhorším 9. Já jsem to vlastně tady nějak posledně říkal, že ono vlastně... Ježiš, to je ten velký. No tak to vůbec. Ty vole, doufám, že tenhle ten velký nepůjde sem? To tady jako není zrovna něco, co tady fakt jako strašně rád vidím. Kromě toho, tenhle ten bude asi masožravec už. No, nebudu to riskovat. V nejhorším případě ho asi jenom uspím, abych měl to jeho zabití mnohem jednodušší. Protože tadyhle v těch místech ještě dokážu asi zabíjet ty prcky, které teda
by neměly být nějak extra složitý. Mně jde hlavně o to, abych tamhle si trošku ohlídal toho velkýho. Aby se sem náhodou nechtěl vetřít ke mně. To asi budu muset brát tu sekrkou, protože... No bezva, to už je v řiti. A jinak teda, no, ještě uvidím, jak tady ten stream bude dlouhý, protože jsem dneska nějaký cíplej, prostě mě je hrozný vedro. Dokonce bych ani tenhle ten stream normálně nepouštěl. Bych jsem se na to bývalé vyprt hned. Ale tak přece jako ty streamy zase až tak často nedělám, tak to taky asi jedno. Mimochodem, vy jako studenti jste jako měli prázdniny, nebo vlastně máte, takže vám přeju všechno nejlepší a krásné prožití vašich prázdnin a doufám, že občas třeba zavítáte na koukání na stream sem ke mně. Kolik tady těch šípů můžu udělat? Asi docela dost, koukám. No, teď teda tenhle zázrak. To dám asi semhle, k té posteli. A teda jako tadyhle to mě docela tady jako děsí, jo. Neříkám, že oni jsou tyhle ty dinosauři nějak extra nebezpečný a hlavně ona je tam lekoukám voda, takže on se sem asi nedostane, nebo zatím se mi nestalo, že by úplně všichni dinosauři tady v té hře chodili přes vodu. Takže právě budu doufat, že tady ten veliký taky nechodí přes vodu. A jinak ono se asi může zdát, že i s tou mojí grafikou tady ta hra nevypadá úplně jako tak dobře, ale jde o to, že já to mám schválně trošku snížený. Nechci tam jakoby vyloženě mít tu grafiku, ale spíš proto, aby tam byly ty FPSka. No, když tak, kdybyste tady byli na tomhle streamu, tak můžete povědět, co si o tom myslíte, jestli to budou nějak jako opravdu úplně rušit, jo? A nebo jestli to nezrušej. No počkáte. Cementová pasta, keratin a nebo chitin. A já teďko nevím, kde je, z čeho se bere keratin. Střelný prach, dřevěné uhlí, tak to je jasný, to je v ohništi. A ledek. A tak něco tam na začátek dát můžu. Teď mu koukám jenom jeden ten bod. Tak jo. Tak jo. Hele, tak já nevím, jestli mám hnedka začít toho... Tady mám narkotika. Může být vyrobeno homoždíři, to je mi jasný, ale tak jako... Já se schválně musím podívat, jestli se to náhodou nemělo ještě nějak rozklikávat. Jo, mělo. Drogy. Tady. Narkobery a zkažené maso. Ono snad i normálně v reálu vás snad nedokáže jakože nějaký tady ty bobule nějak extra jako otravit. Spíš naopak vás můžou jenom snad zdrogovat nebo něco takového, ale nevím. Nechci tady znít nějak extra jako nějakej, co tomu rozumí, jo. Tak teď si to dám takhle pěkně to rozdělit, protože
když to takhle rozdělím, to velké množství masa, tak ono tam existuje nějaká šance, jakoby rychlejší šance, že se to maso dokáže rychle zkazit. Kam zmizel ten velký? Ty vole, jestli teď ten blbec tady někde běhá a já se leknu, ty vole, tak to se mi extrémně rychle zkazí zuby, jak se leknu. No je dobrý, on tam furt je. No vydá, ráda. Už se mi to dělá. A hlavně, co já jsem to ještě chtěl? Tyba, já jsem jako nějakej zpytomělej mi přijde, já jsem nějak ještě něco chtěl. Měl jsem to už úplně, měl jsem to najednou na jazyku. Najednou na to zapomenu. Asi jsem možná chtěl zkusit nějakýho toho ichthyosauru se získat. Ono je tam sice ono tam asi bude blbý to, že vlastně nebudu moc asi úplně dýchat pod vodou. Proto vždycky budu muset vyplavat nahoru na hladinu. Nebo nad hladinu, teda abych se neutopil. Jo, tady je pochopitelně repelent proti hmyzu. To si ještě musím někde na internetu zjistit. To si spíš říkám, jestli je tohleto vůbec důležitý vyrábět. Přece jenom ono se asi nebudu úplně dostávat do kříšku jako s nějakými brouky. Jo, už vím, co jsem to chtěl. Hele, já to mám všechno. Asi. Nebo nemám? Ne, nemám. 20 dřeva, 125 kameny. Kůže, pasourek a vlákno, hele, tak já se schválně podívám, jestli to můžu, ale vypadá to, že nemůžu. Jo, že kameny musím a pasourky, tak já si to fláknu sem. A počkat, já zapomínám, že tohoto není koná, no, tady musím takhle. Tady ale asi vezmu ještě to uhlí. Jo, tady jsou pazorky, tak to si tam nechám. Je to tam. Tak já teda udělám... Já se to tady nějak... To? Aha, Ačkem. Aha. No nevadí, ono zase ty střelný zbraně stejně nebudu mít hned. No a teda docela se divím, že se mi ještě neskazilo to maso tady, ale... To toho bude jenom 14? No vypadá to, že snad jo, no ale tak ono vlastně... Co si budem, ono těch šípů zase až tak tolik nepotřebuju, si myslím. Jenom se já jsem si pro porovnání, kde ten blbec je teď, podívat, abych náhodou na něj někde třeba najednou nenatrfil. Ale snad na něj nikde nenatrfím. Jo, hele, on zrovna tam nebojuje. Teď se tam dává pěkně podržce s někým jiným. Ale to je docela dostumilý, já to trošku vidím, jako kdyby dával takhle packama trošku
trošku to rány, no. Samozřejmě u těch dinosaurů to nejsou kacky, jo. To jsou velký pařáty, ale jako... Víte, jak myslím. Člověče, se tady budou o nějak obnovovat ty... Ty tady. Jako myslím ty šutry. Jako já vím, že ono se šutry snad neobnovujou nějak extra rychle, jo. Nebo snad se, nebo já nevím, jestli se obnovujou vůbec. Už je zase tady ten slaďák. Samec kompy. No a co ty? No ty seš koukám nějaký plašil. Jasně ty vole, já doběhnu do baráku a hned se vysere. Pak jí dám tu pec. No. Postavím jí do rohu. V příštím díle už uvidíte, jak budeme tady přetavovat kovy.